advent. Kouzelný čas několika týdnů před Vánoci každý vnímá jinak. Pro někoho je to období spěchu a stresu, ale pro někoho jiného zase naopak sklidnění. Ať už je to jak chce, příchod adventní doby do městské části Praha-Čakovice tradičně oznámilo rozžehnutí vánočních stromů. Ten u zámku v Čakovicích se rozsvítil 30. listopadu 17 hodin. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, hej, jo! Veselé Vánoce všem! Od začátku bylo jasné, že letos se přišlo podívat velké množství lidí. Neodradila je ani poměrně velká zima, ale tak to má být. Když je čím se zahřát, a to nejen v žaludku, ale i na srdci, tak tu zimu snad ani nevnímáte. A to bylo. Tu správnou adventní náladu totiž jako vždy vytvořili žáci Základní umělecké školy Marie Podvalové, kteří zahřáli srdíčka koledami a jinými vánočními písněmi. Jak už se stalo zvykem, akce se pak po skončení programu u zámku plynule přesunula o kousek dál ke kostelu. Náměstí 25. března se totiž posledních pár let v období adventu neřekne jinak než kouzelné náměstíčko. To bylo letos plné nejen zářících světel, povídajících si sousedů nebo vůně svařáku, ale i stánků. Letos se totiž poprvé ve stejný termín odehrály i adventní trhy, kde se dalo nakoupit od vánočních dobrot po krásnou vánoční výzdobu. Druhé i poslední adventní trhy se mimo jiné uskuteční ještě 9. prosince na stejném místě. Pro úplnost je třeba dodat, že třeboradičtí ani myškovičtí nepřišli zkrátka. 2. prosince se rozsvítil vánoční strom v Myškovicích, a to u staré hasičárny, v Třeboradicích u kostela o den později.